Uh, takže za firmu Photomate tady budu vystupovat dneska já, budeme se povídat trošku o tom, jak uh, vlastně pracovat s fotovoltaikou, uh, protože to děláme ne proto, že bychom chtěli uh, dělat, být úplně zelený, ale hlavně proto, že chceme ušetřit. Takže z ekonomického pohledu. Uh, co je důležité? Nejdůležitější je vždycky uh, posoudit časový průběh spotřeby. Jestliže mám spotřebu v době, kdy nejvíc vyrábím elektřiny, je to ideální z fotovoltaiky. Jestliže mám spotřebu v noci, tak fotovoltaika bez dalších pomocných komponentů nám moc nepomůže. Vyhodnotit vlastně všechny ty možnosti, které máme a poslední, nejdůležitější, vyhodnotit taky, jak se ta energetika bude chovat v budoucnu. Protože to jistě víme, změna zákona, změna tarifních sazeb a podobně výrazným způsobem ovlivňují ekonomickou návratnost vynaložených investic. Důležité je zjistit, jakou máme průměrnou spotřebu. Tady je vidět na pár grafech ukázky, jak se chová třeba určitý odběratel. Vidíte, že třeba tady ráno ve 4 hodiny měli velkou spotřebu, druhá špička byla mezi druhou a čtvrtou hodinou, mezi tím byly prodlevy. Samozřejmě, když se podíváte, že fotovoltaika vám bude vyrábět nejvíce elektřiny v poledne, tak jako se to moc trošku nepotkává a je třeba to nějakým způsobem řešit. Nejčastěji děláme průběh vlastně z celého roku a z toho si potom uděláme jednotlivé obrazy, takový typický spotřeby v daném měsíci a vidíte, další zákazník měl tam blokování kvůli vysokému tarifu, blokoval technologii, takže vidíte tam ty propady a v podstatě zase je třeba s tím nějak pracovat. Důležitá věc je, že po vlastně té prodlevě ve spotřebě, vidíte, ty nájezdy mu zvedly výrazným způsobem i tu špičku, takže zase je třeba s tím pracovat. Vidíte, že špičkové odběry jsou třeba v tomto případě kolem 400 kVA, protože to zákazník z VN od prvního první se bude tarifní struktura a v podstatě nebudeme platit za rezervovanou kapacitu, ale za rezervovaný příkon. Budeme platit za maximum ve čtvrthodině hodině a podobně. Máme tarify T1, T2 a to se všechno projevuje. A teď je otázka, jak s tím vlastně budeme pracovat. Když tam máme jenom fotovoltaiku, tak si pomůžeme jenom přes poledne snížit ten příkon, ale přijde mrák a budu platit penále. Takže je třeba s tím pracovat, je třeba tam vypočítat i jakou baterku a obecní přínosy. Fotovoltaika není ideální zdroj, prostě je proměnlivý, mění se, má špičkové hodnoty, má poklesy a jak vidíte, třeba v zimě můžeme vyrobit 0,14 kWh za den, to v létě to může být i 12 kWh za den z jednoho kW instalovaného. Prostě to rozmezí je ohromný. Proto je dobrý vlastně zjistit, jaká ta spotřeba skutečně je, co můžeme využívat. Když to chceme ekonomicky použít, tak musíme vědět, za co platíme. Silová elektřina, ano, ta se mění. Byl tu nějaký boom vyvolaný. Doufujeme, že už ho nezažijeme, když jsme se pohybovali skoro tisíc euro za megawatu, což bylo něco strašného. Tenkrát už jsem prognozoval, nebo i na základě těch různých věcí, že by se měla elektřina ustálit silová kolem 100-150 euro, plus minus nějaké ty výkyvy. Politická situace samozřejmě tomu nahrává tak, že ty výkyvy jsou poměrně značné a stačí pár titulků v novinách a hned vidíte, že na burze se cena elektřiny mění. Když se podíváme, jak je to s naší legislativou, my platíme za silovou elektřinu, u větších odběratelů platíme za rezervovanou kapacitu v současné době, u NN odběratelů za rezervovaný příkon, to znamená za hlavní jistič, u velkého odběratelů na tom VN se to od prvního první změní, budou platit za rezervovaný příkon taky, odpadne sjednávání rezervované kapacity a budou platit potom za skutečně odebrané čtvrthodinové maximum. Zase je to rozdělené tak, že máte platby závislé na odběru elektřiny a fixní platby. Vidíte, že ta rezervovaná kapacita a příkon je fixní platba měsíční. Dále potom máme cenu za distribuci elektřiny, což je v současné době na úrovni NN nejle, největším přínosem pro distribuční společnosti. Zase tím, že si lidi stavěli fotovoltaiky, tak poklesly příjmy, takže se to bude měnit tak, že budou klesat ceny za distribuci nebo budou zachovány a budou se zvešovat ceny za jistič, protože ty distribuční společnosti o ty peníze nechtějí přijít. Dále je ta platba za poze, která byla odpuštěná, zase sebe vracet. Platí se buď to z příkonu, nebo se platí z přenosu energie a platí se ta nižší hodnota z toho. Platba za systémové služby zase je to daný v závislosti na množství odebrané elektřiny. Tady se dá očekávat, že to zase mírně poroste a ty ostatní platby jsou nevýznamné. To znamená, pro nás je důležitý cena silové elektřiny, rezervovaná kapacita, příkon, potom cena distribuce a vlastně platba poze. To jsou všechno přínosy, které nám můžou snížit tu odběr elektřiny. Máme možnost instalovat fotovoltaiku tak, aby jsme nedodávali energii do sítě. Buď to máme zakázaný, anebo vlastně dneska ten prodej už není tak významný nebo výhodný, protože dřív vám slibovali, že vám prodají kWh za 20 korun. Uh, nevím, jestli to někdy toho dosí, dosá, dosáhli této ceny, ale sliby, slibit se dá ledat, co slibem nezarmoutíte a nemusí toho dodržet, že jo? Takže uh, sliby nemá cenu dělat. Stavět fotovoltaiku uh, na dodávku elektřiny do sítě není zrovna ekonomicky výhodný, pokud ta cena není vyšší než 3 koruny za hodinu. Pak se vám to nevyplácí. Takže tím, že zvedneme výkon, sice pokreme trošku víc potřeby, ale výrazným způsobem jsme vynaložili investiční peníze na výstavbu panelů, který vlastně nevyužíváme. Tak je tam další možnost, buď to uh, tu část, uh, která nám překrývá tu spotřebu, uspoříme do baterky. Když ji můžeme dodat do sítě, tak ano, tak ji potom prodáme za nějakou korunu. A když máme zakázaný přetok, tak nám nezbývá nic jiného, než omezovat výkon fotovoltaiky. Energii, kterou nevyrobíte, už zpátky nedostanete. Prostě tvotu už jste přišli. Když se podíváme, jak se to projevuje, Tady máme na tom grafu nějakého zákazníka, kde se vlastně spočítal výnos a odhadovali se měsíční množství dodávané energie do sítě. Pod tím je vlastně odhravené množství měsíčního odběru ze sítě. Jak vidíte, já sice mám ještě nějaký odběr, ale přesto dodávám, protože se nesejdou maxima odběru a maxima spotřeby proto musíme s tím počítat. Co se stane, když to chceme zamezit? Buď můžeme omezit výkon fotovoltaiky, anebo využívat různá bateriová úložiště. V našem portfoliu jsou jak bateriová úložiště pro rezidenční aplikace, pro malé průmysly i pro velké průmyslová centra. Já kvůli času budu to přeskakovat a budu se bavit dál. Co je důležité? My máme rezervovaný příkon, rezervovanou kapacitu, a když ji překročíme, zaplatíme penále. Není to málo. Máme nějakou průměrnou spotřebu. Když uděláme roční průměrnou spotřebu, je to něco, co má trošku vypovídající charakter, ale roční průměrná spotřeba není spotřeba. My tam můžeme mít maxima. To znamená, máme dvě možnosti. Buď to ty maxima budeme omezovat ve výrobě, Což přináší ekonomické e, důsledky, anebo řekneme: Dáme tam baterové uložiště a v podstatě v době těch špiček můžeme baterové uložiště využívat tu energii uloženou a v těch světlejších plochách máme dostatek prostoru na to, aby jsme to baterové uložiště dobili. E, když tam mám fotovoltaiku, samozřejmě můžu využívat fotovoltaiku, ale když mi přijde mrak, Nemůžu na fotovoltaiku spoléhat. To znamená, ta baterie by určitě by měla být demenzovaný tak, aby nespoléhalo pouze na fotovoltaiku, ale aby spoléhalo i na to, že mám nějaké nižší zatížení, nižší odběr a podobně. Pokud budete někdo obchodovat na spotovém trhu, můžete mít dokonce i záporné ceny elektřiny. A v tom případě samozřejmě ta baterka je ideální stav, když potom máte ty obchody rozjetý, že vlastně má zaplatí za to, že si baterku nabijete a pak tu energii využijete, že jo? Takže s tím se dá pracovat a tady vidíte potom na grafech, jak se to dá, jak se to projevuje i na spotřebě. Šedivá je stávající spotřeba, červená bude se spotřeba s fotovoltaikou a ta zelená je fotovoltaika plus baterové úložiště. Projeví se to nejenom na snížení spotřeby, ty grafy nemají stejný stupnice, proto to vypadá tak trošku rozdílně a i ten spodek ukazuje, jak se nám sníží výrazně dodávka do sítě. Záleží podle typu baterky, podle kapacity ekonomické výhodnosti, může být i tak dodávka do sítě nulová. Záleží všechno, jak se to udělá. Tím, že budeme dneska novou platbu za rezervovaný příkon, vy víte, že za rezervovanou kapacitu se platí nějakých 170 tisíc za megawatu. Pokud to budu chtít snížit, tak je třeba zjistit, jaký mají charakter spotřeby a z toho vám potom vyjde nějaká křivka, která vám ukazuje, vodrovná osa říká v tomto případě, o kolik můžu snížit výkon a vod nám ukazuje, jakou kapacitu k tomu potřebuju. Když se podíváte třeba, v tomto případě u toho jednoho zákazníka bych mohl snížit o 800 kW příkon a k tomu mi stačí baterka 200 kWh. To je zadarmo, to se vám vrátí během chvíle. Pak máme jiného zákazníka, a tady vidíte, že ta, ten graf už vypadá jiným způsobem. Tady třeba na 100 kW. Potřebuji 100 kWh baterku. Není to kritický a pomůže to. Když se podíváte, ale 150, už bych potřeboval 450. Prostě nakonec dostanete nějakou ekonomický průsečík, kde je to pro vás výhodný. Nedá se říct, že největší baterka to nejlepší. Co výkon fotovoltaiky, to kapacita neexistuje. Je to třeba vždycky porovnat. Výkon, okamžitá spotřeba a potom ekonomický ukazatel té baterky. To znamená, že opravdu tyhle ty křivky je třeba si udělat, ty výpočty a podle toho se dáte prvé. Ekonomicky určovat, co to znamená. Tadyhle máme dva grafy vedle sebe. Jedná se o stejného zákazníka s různým využitím batervího úložiště. Je to ještě bráno na současné ceny, není to dan na příští rok, který byl potom ty ukazatelé trošku lepší. Vidíte, že u tohohle prvního zákazníka, když nainstaluju fotovoltaiku a baterový uložiště s kapacitou 2 MWh a výkon 600 kW, budu využívat pouze pro eliminaci přetoku energie do sítě. Což je takový typický jev, proč se dělá. Dole vidíte čistou současnou hodnotu, v podstatě do 500 kW výkonu fotovoltaiky by to bylo neekonomické a v podstatě byste prodělali. 500 kW je tak mes, kdy nula 0 od 0 pojde, ale kvůli tomu to nechceme dělat. Vidíte, že potom ten výnos z toho začne růst a něco kolem 2 MW máme maximum, nějakých 2,6 milionů euro za 20 let bychom na tom vydělali. Což je dobrá věc. A teď bychom řekli paráda, dáme tam 2 MW. Když se podíváme na ten druhý graf, ten vychází z toho optima a dole máme na vodorovné ose procenta kapacity určené k, výnosu, k krytí nebo k eliminaci přetoku energie do sítě. Když tam nám 100%, tak jsem právě na těch 2,6 milionů euro za 20 let. A pak vidíte, že začínám snižovat výkon, nechávám třeba necelých 10% kapacity na snížení rezervaného příkonu. A vidíte, ten výnos se mi zvednul z 2,6 na 3,1 milionů euro. Prostě je to jenom to, že jsem změnil parametr, jak nastavit baterku. A najednou vidíte, ten výnos je někde jinde. Nestáhlo mi to ani korunu navíc. Je to jenom parametr, jo, který se dá v regulaci. Takže nejenom o to nastavit správný výkon, nastavit správnou baterku, ale i nastavit parametry a celý to zoptimalizovat k danému provozu. To znamená i ten index ziskovosti, to znamená, když jsem vynaložil jednu korunu kolik mi to vydělá. Takže když tam bude jednička, tak jsem dal korunu, korunu mi to dá zpátky, nula od pojde. Ale když se podíváte, v tom prvním případě, když tam dám baterku na 100% přetoku, tak z jedné koruny mi to vydělá 2,2 koruny, takže mám korunu 20, vlastně zisk za 20 let. Ale pak upravím ten parametr mám z toho korunu 40 navíc. Což zase znamená z ekonomického hlediska jiný výnos, jiný přínos. A to je to, co vlastně potřebujeme všechno. Udělat. Dost lidí sleduje investice nebo dobu návratnosti investic a tady zase vidíte, jak ta investice právě při té vhodné volbě klesne ta návratnost. Myslím, že ta doba návratnosti má tolik fixních faktorů, že s tou se dá lidat, jak šíbovat a upravovat podle potřeby, ale proto ty, mám radši tu čistou současnou hodnotu nebo index ziskovosti, ten nám vypoví víc o těch investicích. Druhá věc je, to je z praxe, přijde zákazník, co jste nám toto dali za střídače, my jsme se nainstalovali fotovoltaiku a platíme penále za jalovinu. Další příklad. Fotovoltaika obecně umožňuje řízení jaloviny, jalového toku energie, kompenzovat jak v kapacitním, tak i induktivním charakteru. Pokud zákazník do dneška nemá kompenzaci, protože platil mě, měsíčně nebo nějaký odběr, kde se to počítá z tangenty, kde se veme odebrané množství jalové energie, viděli se to odebrané množstvím činné energie, pokud ta tangenta je do 0,328, neplatí ani korunu když je to induktivního charakteru. Kapacitní charakter platí okamžitě, že jo? To jsme schopni kompenzovat těma střídačema, i když nedodávají výkon. Ale v tomto případě měl nastavený kosinus 1, a říkal, do teďka se neplatil, nainstaloval jsem fotovoltaiku a začal jsem platit. Proč? Jednoduchým důvodem. My jsme snížili odběr činného výkonu ze sítě a jalovina zůstala. Projevilo se to, pardon, od roku 25 musíme počítat s tím, ne, nebo nejspíš, samozřejmě to jsou prognózy, se změní ten měsíční vyhodnocovací cyklus na čtvrthodinový. Což bude hodně zajímavý pro plno lidí, kteří nemají regulaci, kteří nemají kompenzaci. A ty penále tam budou podle tarifu T2, takže tam to bude z odebraného vého maxima, takže ty penále budou poměrně znační. Když vezmeme fiktivní příklad, on tam fiktivně takový relativně fiktivní, protože je trošku odvozený z praxe, má měsíční odběr 15 MWh, odebral 4,8 MWh a vidíte, tangenta byla 0,32 takže skutečně on byl bez přirážky, neměl důvod kompenzovat. E, nainstaloval fotovoltaiku 100 kW peak. E, Ta modrá ukazuje výrobu energie na fotovoltaice roční, červená pokles spotřeby. jo, jestliže nám klesla spotřeba, ale i v zimě, tak se to projevilo na tangentě FI a víte, on každý měsíc překračoval e, sazby a v některých případech měl jenom pár procent navíc Některý některých případech platil 100% nebo by platil, přemo to nedoběhl celý rok, naštěstí. takže pozor na to, instalace fotovoltaika může způsobit problémy s kompenzací jelového výkonu a je s tím třeba dál počítat. Další možnost je právě využívání na obchodování, kdy máme vlastně různé ceny elektřiny máme víkendy, jak vidíte, cena té elektřiny padá k nule, může být i záporná, přes den nám to roste nahoru. Co je zajímavější oproti dřívějšku, my jsme byli zvyklí mít základní režim, základní odběr, prostě 24 hodinový nebo dodávku energie, pak byl vlastně denní špičkový odběr, který byl dražší, noční se říkal noční proud, že byl levnější. Když se podíváme na detaily, tak se podíváme v zimě. Červená je špičková, to je od, já nevím, teď od 6 do, do, nebo od 8 do 8, uh, ta je drahá, pak je ten základ a pak je noční prout. A když se podíváme v létě, co to udělalo se to otočilo protože všichni máme fotovoltaiky, nebo dneska máme už 3 gigabat, přes 3 GB fotovoltaiky. Jsou tam různé zdroje, takže v létě je malá spotřeba, relativně ještě pořád máme málo tepelných čerpadel nebo chlazení, klimatizací, takže pořád v létě je menší spotřeba a vlastně ta fotovoltaika nám tu energii tu spotřebu začíná pokryvat a je vlastně ta cena nízká, je přebytek energie v létě. Proto taky vidíte, že přes den máme tu nižší cenu než v noci. To znamená, že pokud někomu slibovali, že budou vykupovat za 20 korun, jako tady tu cenu 20 korun za kilovatu nevidím ani náhodou a do budoucna očekávám, že ta cena ještě bude klesat, bude s tím problém. Takže jestliže někomu počítali návratnost investic jenom z prodeje elektřiny na 10 let, 8 let, ať se s tím rozloučí, ať je rychle vystřízlivý, je třeba s tím něco dělat. Jo? Tady vidíte vlastně ty vnitroobchodní uh, trhy, zase už vidíte, se tam objevují jak kladný, tak záporný ceny. Tady to je z nedávno, 12.10., když jsem ukázal graf, který můžete najít na OT, jo, kde vidíte množství energie obchodované vlastně za ceny a tak dále. Když se podíváte na to ještě, pardon, ten graf, jo, to je stejný, tam vidíte potom ty nárůsty cen obchodování na energie, prostě je to otázka třeba i hodiny, můžu mít zápornou cenu za dvě hodiny kladnou vysokou. Prostě ta baterka nám potom umožňuje v dodatečné kapacitě uh, využívat tu energii a vlastně přepodávat. Takže jestliže použiju fotovoltaiku, použiju baterku, mám tam třeba kogenerační jednotku, mám tam uh, i nějaký jiný zdroj, bioplinku a podobně, můžeme zkombinovat, využívat to jako celek. Nejenom pro krytí vlastní spotřeby. Od určitého výkonu můžeme s tím obchodovat nebo pomáhat na podpůrné služby. Můžeme se účastnit agregace, nebo dokonce tu agregaci můžeme dělat. A v podstatě využít maximální míře to, co tam máme nainstalovaný. Je to jenom pro naše dobro. Protože energii, kterou prodáme do sítě, prodáme za pár korun ale energii, kterou kupujeme, máme tam silovku, distribuční poplatky, OTE, takže ta cena je třeba dvojnásobná, trojnásobná. A v tu chvíli každou kilowatu, kterou ušetříme, v podstatě využijeme. Baterka nám energii nevyrobí. Ta, když máme ztráty, tak nám ještě ta spotřebovává. Proto uh, i podle uh, energetického zákona a tak dále, kdo má nainstalovanou bat jenom baterku, tak je to brán jako spotřebič. Pokud to máme ale s fotovoltaikou, už se to chová jiným způsobem, a můžeme s tím pracovat. byl zákazník, který se zeptal, jestli se mu vyplatí baterku na to, aby využíval nízký a vysoký tarif. Jako dá se to použít, ale ekonomicky to smysl nedává. Ale pokud máme fotovoltaiku, Máme tam potřebu. Tak je to dobrý dát dohromady. My máme různé aplikace, kde právě uh, využíváme fotovoltaiku a v zimě, když ty, z toho slunce není moc a ty energie málo, tak využíváme rozdílné tarify a v podstatě potom už to dává ten smysl. Ta baterka není jenom pro tu fotovoltaiku a je i pro celkové řízení. Můžeme snížit příkon. Snižovali jsme jistič z 250 amper na 125, snížili tím jsme snížili měsíční platby. Do budoucna to poroste a tam to dává ten velký význam. Takže asi tolik všechno z rychlosti a děkuji za pozornost. Když ta případno dotazy případně potom můžeme u nás, ještě máme dole na stánku, se můžeme sejít, jít pobavit, když tam mi to napsat maila. Tak děkujeme. Má někdo dotaz v tuhle chvíli?